A jsme opět tady a na co čekat? Jdeme rovnou na edit z Clashe 7. Let's go! Psycho Michal, veterán organizace proti neznámému muži z Norska. Filip Procházka v zápase nic nepředvedl. Michal byl rychlejší než Norův růst sledujících na Instagramu. V druhém zápase můžeme vidět soupeřit Beckyho s Alekim. Chlapci působili před zápasem, jako by mezi nimi nebyl žádný býv, a proto jsme si nemohli vychutnat kontroverzi, jakou uvidíme za krátký moment ještě několikrát. Občas je dobré během zápasů v Clashi natrénovat oční víčka, aby se vám nestalo, že mrknete. Třetí zápas byl jedním z několika, kde pokud jste mrkli tak jako já, rovnou si kupte pay-per-view balíček se záznamem, protože vám uteče celý souboj. Šel jsem do toho a to, že jsem prohrál, za to nemůžu já, ale můžou za to ty kila, co jsem si vzal navíc. Přátelé, popravdě, čekali jste od Pavla jinou odpověď. Je mi za tohoto kluka stydno a současně i smutno. Jdeme dál. Následoval čtvrtý zápas a přišel na řadu Kukisman proti klukovi s kamením, který má za sebou 4 zápasy. O to více mě výsledek tohoto souboje překvapil, neboť Kamení nepředvedl po zmíněným počtu zápasů v součtu s několika přípravami vůbec nic. V prvním kole se Kámen nalepil na pletivo, přičemž Kukisman nezůstal defenzivní a naopak soupeře oťukával i z nevýhodných pozic. Mohli jsme se během sledování tohoto duelu setkat, a to především v druhém kole, s mnoha technikami, které málo kdo z nás vůbec kdy viděl. Podpažní technika Kukismana byla naprosto vytříbená, nemluvě o backfistu, který mám pocit soupeře nejméně škrtnul. Pokračujeme policistou Petrem Rajfem, který je známý tím, že svou službu v Čechách často měnil za službu v Americe v LA, což je sama o sobě zkušenost, kterou má jen málo kdo z nás. Stál proti němu v Clashi Elmo, týpek, kterého mohou pamětníci znát už z celkem dávné hudební historie. Respekt tady patří oběma. Elmo za tvrdou práci v postoji a Maniak za tu neskutečně tvrdou hlavu a chuť potahat to až do konce. Petr dostal dle mého několik KO úderů a knockdown, po kterém to vypadalo, že Elmo vypnul i poslední Petrův atom. To, že jsem o několik chvilek později viděl Petra opět na nohou, mě opravdu extrémně překvapilo. Další zápas byl podkreslený hlavně událostmi z tiskových konferencí. Nikola to zřejmě dotáhla tak daleko, že jí sám jeden z organizátorů musel dát na výběr, zda nastoupí normálně či dobrovolně opustí turnaj. Eliška Kovaříková jako náhradnice proti Lady D nastoupila hodinu před zápasem. O samotné situaci a roli náhradnice se dozvěděla jen několik dnů před turnajem. Plusové body pro Elišku hned z počátku, ačkoliv zápas nakonec stejně prohrála. Lady měla natrénováno, což neváhala veřejně sdílet. Bayer proti Zachovi. Určitě nejkoukatelnější fight. Oba borci předvedli výkon na úrovni zápasníků obsazovaných ve Free Prelims Oktagonu před 3 lety. Bayer jakoby ale zapomněl boj na zemi a místo toho se přeučil paradoxně na téměř lepší postoj, než měl Zach. Ten nenechal nic náhodě a svého soka uškrtil na zemi. Pro judistu celkem mrzuté. Kroka versus Johnny. Někdo říká, že to bylo nahrané, někdo, že to nahrané není a ani já vám nedokážu v tomto případě říci, jak to doopravdy bylo.
Johnny v úvodu naznačil přátelské gesto, které se rázem proměnilo v takedown, ze kterého už se kroka nevyhrabal. Proběhlo to velmi rychle, několik slabších úderů do žeber a následně hned nasazené škrcení takřka bez odporu. Johnny se rozhodl uspat soupeře a tak jsme chvilku viděli kroku spinkat, což dle mého názoru je disrespekt s třešničkou na dortu. Gapa s Bertíkem a jejich zápas sumo. Přestože myšlenka byla skvělá, realita byla extrémně nudná, proto jdeme rovnou dále. Denča proti Inke Dory. Denča v přípravě za krátký čas předvedla obrovský pokrok, který účinně převedla do praxe. Zápas vyhrála s absolutním přehledem, bizárek zde rovněž nenajdeme a proto k tomu nic dalšího nemám. Baba Jaga proti Žralokovi byl upřímně super zážitek. Souboj byl zábavný, protože Vašek nádherně odhalil rozdíly mezi amatérem, jako je Patrik, a v kontrastu s tím kvality zkušeného zápasníka. Výhra jednoznačně na straně Mikuláška a pojďme všichni společně doufat, že nám v kleši doroste jemu rovný soupeř. Hodně lidí se mě ptá, kdo bude můj další soupeř. Víte někdo o někom, kdo by se ptal? A přesně, protože tady na mě všichni buči, tak já kurva chci ukázat, že na to mám a chci dobrýho soupeře. Borec tady vydržel téměř 3 kola s profíkem do píči a já chci takovýho borce porazit. Podle mě je Žralok, nějaký titul v kleši. Čemu je nějaký titul v kleši? Datel byl zřejmě ohromen Patrikovým zápasem natolik, že mu stálo za to vlézt do klece a vyzvat ho. Marek mluvil nesouvisle, dokonce označil titul v organizaci jako bezpředmětný. S rezervou si pojďme říct, že to Datel myslel dobře a přesuňme se na závěr jeho proslovu. Ale chci s tebou jít a dát si s tebou zápas, takže chci, aby to bylo oficiálně a rád bych si to s tebou dal. Dejte nám ten zápas, prosím, klidně hned v Ostravě. Bizárek za bizárkem. To, co bylo asi největší kontroverzí, je napadení Tadeáše. Nemohu soudit, ale domnívám se, že napadení nahrané nebylo, Tadeáš spadl na zem a afektová situace ho mohla přinutit hledat východisko, jak ze zápasu odstoupit. Buď jste srovnaní s tím, že do té klece jdete a těšíte se, nebo je to přesný opak. Bojíte se a pakliže vznikne skulinka, jak ze zápasu odfrknout, chytíte se okamžitě a už nejste schopni smířit se s tím, že vám za moment někdo v kleci ublíží. Opět se jen domnívám, ale možná špatně nastavená psychika ukončila zápas za Tadeáše sama. Předposlední zápas jde Mína proti Ladušce. Určitě bych před minulým víkendem neřekl, že by Mína mohla takto drtivě vyhrát. Měl jsem z Ladušky dojem, že zapomněla, kde je a že na přehlídku se kráčí pomole, nikoli v oktagonu. Na druhou stranu musíme brát v potaz, v jakém prostředí byla a kolik lidí tam čekalo na její výkon. Na každého z nás tréma působí jinak. O poslední zápas, na který jsem se já osobně těšil nejvíce, se měl postarat Aleš Bejr proti Mirkovi Soukupovi. Duel dvou mužů, kde nás kontroverze doprovázela v průběhu téměř celého ledna. Veškeré bifory strávil soupeř Mirka v Kazajce a nás to všechny ještě jakž takž bavilo. S blížícím se zápasem se ale chování Bejrose zhoršovalo. Jakub Díra měl do jisté míry také podíl na eskalaci Alešového nepřístojného chování. Narážky na inteligenci měli zcela jistě podíl a jeden celý předzápasový studiový duel tím takřka zkazil, neboť Aleš se skutečně začal chovat jako člověk s dvojciferným IQ. Zápas jako takový byl hrozný, jako by zmizely pravidla boxu a sportovní chování. Nepřekvapilo mě to, ale bohužel velmi mrzelo. Jediné, co na těch několika málo okamžicích bylo dobré, byla část, kde Aleš hlavičkoval Míru u pletiva. Ten samozřejmě fight vyhrál a může nyní v televizi Barrandov vyprávět, jak tou přední párkrát Aleše pinknul. Jak Bejrose, tak Soukupose ještě pravděpodobně uvidíme a na závěr snad jen pojďme doufat, že příště to už bude delší a alespoň na té amatérské úrovni. Díky těm, co se dodívali až sem do konce. Začal jsem tvořit 7. ledna, dnes je 1. února a nás je na Instagramu už 5000, což je neuvěřitelné. Je to pro mě důkazem, že vás moje tvorba baví a že to chcete sledovat i dále. Čím více vás je, tím více mě to motivuje pro vás tyto reportáže dělat. Pokud ještě nesleduješ Kenta a Channel 6, běž to napravit, bráško, a pušni odběr na YouTube, Instagramu a na TikTok se klidně vyser.